tady byla druhá rozsvatba a my si přestali na třetí rozsvatbu. Ve třetí rozsvatbě poprava na dráze číslo 1. Petr Jan Slávě Komutov. Na dráze číslo... Dráze číslo 2 poprava Petra Jan Slávě Komutov. Dráha 3 Hána Josef Kamička Ústí. Dráha 4 Petr Městí Pavelský Kup Ústí. Dráha 5 Prošek Jakub Lokomotiva Perou. A na dráze číslo 6 Poprava Kroulí Jakub Polická škola Louny. Ya dijo que estaba en el...